Už se vám někdy stalo, že jste dobrovolně nastoupili do cizího auta v arabské metropoli bez haléře v kapse, bez dokladů a bez telefonu, zatímco váš partner zmizel v dálavách 8proudé dálnice? Mně ano. A to jsme chtěli jít jenom na tobogány. Před pár lety jsme se s přítelem rozhodli před Vánoci trochu ohřát a tak jsme začali brouzdat očima, protože použít prst, tak by nám na tom pidi globusu, co stál na poličce, zakryl celý světadíl. Kam bychom za tím sluníčkem mohli vyrazit? Když už jsme z těch bležích písmen měli z očních bulev červené baterky a oba jsme vypadali, jako bychom prozvraceli noc na záchytce, napadlo nás, co takhle Dubaj? Jo, to je ono. Prší tam jen vzácně a sněhové vločky tam znají jen z vyprávění. Navíc pro nás, jako pro čistokrevné Evropany, to byla v prosinci přímo ideální sezóna. Sluníčko, koupačka a vyplazený jazyky na vestě nás určitě neminou. Tam se ohřejeme a zpátky za 10 dní se vrátíme do chladné Evropy opálení a plní zážitků ze země, která pro nás voní exotikou. Nuž, začali jsme brouzdat na netu a hledat zájezd do Dubaje. Samozřejmě, že jako správní maloměšťáci, já Karlovaračka, přítel Klatovák, jsme se chtěli ukázat, že na to s přehledem máme a vybrali jsme si 5hvězdičkový hotel s polopenzí, který nabízela cestovní kancelář Invia a u kterého stála poznámka Last minute. To byla pro nás trefa do černého. Ta poznámečka last minute v nás vyvolávala pocit, že můžeme něco ušetřit a přece se budeme 10 dní cítit trochu jako horních 10 000 vyvolených, i když jsme byli docela obyčejný pracující pár za pár švestek měsíčního výdělku. Hned druhý den už jsme si to šupajdili do cestovky s jasnou představou. Vybavili jsme vše potřebné, začali balit kufry a plánovali jsme si, co vše navštívíme, abychom si dovču, jak se patří, užili. Nastal den D. Probudili jsme se v 7 ráno. První dovolenkový zážitek na sebe nenechal dlouho čekat. Každý známe tu ranní rutinu. U ucha vám začne řvát nepříjemný budík, který byste v tu chvíli nejraději poslali do věčných lovišť. Otevřete stěží zalepený oči. Ječícímu vrahovi spánku jebnete nevrle jednu rukou po kebuli, ale najednou ožijete, protože si uvědomíte, že tímhle začíná vaše velký dobrodružství. Chcete vyskočit z postele a najednou zařvete au, au, kurva, au! Malíčkem jsem nakopla nohu u postele a ten se mi obrátil do pravého úhlu. Bolest mi projela až do mozku, až jsem si málem stříkla do textilu. Co teď? Na doktora není čas, letadlo na nás čekat nebude a já si přece nenechám zničit vytouženou dovolenou. Každý krok bolel snad víc než porod 5kilového, nemluvněte. No, nedá se nic dělat, holka. Koukej zatnout zuby a ukaž, že jsi silná ženská a nějakej zlomený malíček tě prostě nerozhází. Zanadávala jsem si v duchu sama pro sebe a odskákala jsem po jedné noze provést ranní očistu do koupelny. Hororová situace nastala při obouvání. Postiženou nohu jsem s nadávkami a skřípěním zubů nasoukala do kecky a těšila se, že v Dubaji mi bude fajn, protože tam upnutou obuv vyměním za sandálky a pantoflíčky a můj pochroumaný malíček to ani nepozná. Kufry jsme naházeli do auta a vydali se směr Praha letiště. Náš přesun na arabský poloostrov se obešel již bez komplikací a my jsme si užili 6hodinový let. Letadlo přistálo v Dubaji. Už na tamním letišti jsme vše začali hltat plnými doušky a cítili se jak psi, co si očichávají nový domov. Všechno bylo pro nás neznámé a v momentě jsme se začali cítit jako vidláci ve městě. Prošli jsme kontrolami a před letištěm už na nás čekal agent cestovky, který lovil mezi cestujícími všechny, co patřili ke stejnému zájezdu jako my. Všichni nastoupili do přistaveného autobusu, jen já doskákala jak postřelená srna se zaťatými zuby a funící bolestí. Přesun do hotelu trval další hodinu.
Čuměli jsme jako špunty z lahve, když jsme se ocitli na dálnici o 6 pruzích. Slunce ušlo díky časovému posunu dávno do peřin, když nás autobus konečně vyklopil u našeho hotelu. Celá naše banda vtrhla dovnitř. Pas, voucher, klíče a konečně jsme se ocitli v krásném pokoji, zmlácení únavou. Ten den byl najednou tak krátký. Ale co, dobrodružství teprve začalo. Druhý den. Nastalo ráno. Naházeli jsme na sebe jedny z těch pár nejlepších kousků letního oblečení, ve kterých jsme s naší prosincovou barvou pokožky vypadali jak ředitelé vápenky. Já si s úlevou obula pantoflíčky. Malíček byl sice volný jako pták, ale vypadal v nich jako pařád slepice těsně před popravou. Ta malá bestie bolela čím dál víc, ale můj mozek byl přenastaven na pohotovostní režim užívat si a nezabývat se takovou prkotinou. Snídaně, hurá! Nacpeme si pajšlíky a pak už se můžeme až do večeře pustit do zkoumání okolí. Naše první cesta měla jasný cíl. Najdeme pláž. Na recepci jsme stopili propagační materiály a nepřesně malované turistické mapky. Milá recepční, jejíž mateřštinou byla slovenština, nám ochotně podala pár informací, takže moje roky nepoužívané znalosti angličtiny se mohla zatím statečně kamuflovat brilantní češtinou. Mé srdce a hlavně mysl zaplesaly, i když jsem věděla, že to nebude trvat dlouho a budu muset vylézt s těmi zapomenutými anglickými frázemi na světlo světa a zapojit v případě nutnosti k domluvě i ruce, či skřeky jako au, kikiriký nebo bů. Pláž se rozprostírala pár metrů před hotelem. Stačilo jen přejít silnici. Nebyl to žádný velký přepich. Jakmile jsme došli nakonec řad s vyskládanými hotelovými lehátky a slunečníky, už se o čistém písku nedalo moc mluvit. Všude se válely odpadky od piknikových párty místních domorodců a nikdo si s tím svinstvem hlavu moc nelámal. Ale co? Tam přece nemusíme. Hlavně, že v hlavní části bylo čisto. Prodávali tam nápoje, půjčovali vodní skútry a kolem lehátek čas od času prošel personál s ledovými ručníky. To nám první den stačilo. Stále jsme ještě byli trochu zdechlí z toho časového posunu. K večeři jsme už byli zase hladoví jak vlci z pohádky o červené karkulce. Načančali jsme se, jako bychom se měli zrovna fotit do módního časopisu. Jen ten můj malíček to stále hyzdil hajzl. A přesunuli jsme se do restaurace. Tam bylo již připraveno obrovské bifé. Čerstvá zelenina, hromady ovoce, různého pečiva, všelijakých příloh, o kterých jsem do té doby ani nevěděla, že existují. Ryby, mořské potvory a maso. Tedy řeknu vám, věděla jsem, že se tam nejí vepřové, ale dokážete si představit hovězí řízek? No, já do té doby taky ne. Třetí den. Už jsme byli zase ve svém živlu a hlavně už jsme začali mít roupy. Přece nebudeme zase celý den jen v okolí hotelu. Chce to už nějakou akci. Rozhodli jsme se navštívit Dubaj a naším cílem se pro ten den stal vodní park Atlantis, kde je spousta nejrůznějších tobogánů. Přeci jen ve Varech i v Klatovech se s něčím takovým klouzačky na dětských hřištích nedají srovnat. Takže jsme se tam těšili jako malí haranti na meruňkový knedlíky s tvarohem od babičky odněkud z Prdelákova. Ale jak se tam dostat? Brnkačka. Půjčíme si auto, z recepce máme ty malované mapky. To dáme. Navštívíme tedy jednu z mnoha místních půjčoven aut a vyrazíme. Podle mapky přece dorazíme a hlavně máme i svoje vlastní intuitivní myšlení, tak co by se mohlo stát? Půjčili jsme si auto na 24 hodin a vyrazili jsme směr Dubaj. Sakra. Za tmy ta dálnice vypadala docela v pohodě, ale za dne to kolem nás svištilo ze všech stran jako uragán. Když jsme konečně celý vystresovaní dorazili do Dubaje, nebylo to o nic lepší. Přítel křečovitě svíral volant rukama. Oči měl přilepený nad předním skle a jen řval. Kam teď, ty vole, kam teď?
Já držela v rukou onu malovanou mapičku, která už byla celá mokrá od mých nervozitou a šílenstvím spocených rukou a pomalu se vzdávala svojí celistvosti. Silnice se proplétaly mezi sebou jako klubko hadů a my se ztráceli v jejich zatáčkách, nájezdech, podjezdech a výjezdech. Sakra, co to je? Vždyť na té mapce to vypadá tak jednoduše. Tam silnička, tam mešita, tu mešita. Asi po půl hodině bloudění jsme to vzdali. Co budeme dělat? Malíček nefungoval, ale myšlenky mi v hlavě nabíhaly jak Einsteinovi. Zeptáme se taxikáře. Vyčerpaní jsme dojeli k jednomu stanoviště. Musela jsem se svými zbytky angličtiny na světlo boží. Chlápek v zářivě bílé naželené košili se na mne zazubil snad ještě bělejšími kusadly a já začala. Nevím, jestli to bylo tím adrenalínem, ale můj mozek se najednou aktivoval a jejda! Taxikář mi rozuměl. Jenže co by z toho měl, že jo, kdyby nám měl Bůh ví jak dlouho vysvětlovat cestu k Atlantisu. Prostě z nás cítil ryto a okamžitě navrhnul, abych si já sedla k němu a můj přítel, že pojede za námi. V ten moment a v tom děsu jsme s přítelem oba okamžitě souhlasili. Doskákala jsem do taxíku a vydali jsme se na cestu. To byla ale úleva. Konečně! My se budeme klouzat a hlavně si užijeme tobogán do nádrže Sežraloky. Hurá! Silniční propletenec houstnul. Zkušený taxíkář přejížděl z pruhu do pruhu, můj přítel se statečně držel s vytřeštěnýma očima za sklem stále za námi, dokud nepřišla zrada. Odbočili jsme jedním výjezdem. To však v tom hustém provozu ale nestihl přítel za námi a frčel si to dál stále rovně, ale hrdině nás sledoval, jak už jedeme, takřka na stejné úrovni, jen na jiné silnici. Ten moment se o mne začaly pokoušet mdloby. V ten moment jsem si uvědomila, že sedím v autě s úplně cizím chlapem, bez dokladů, bez telefonu a bez peněz. Co teď? Chlápek se začal řechtat tak, že jsem chvílemi pochybovala, že ty bílé zuby jsou jeho vlastní a že je každou chvíli musí vyplivnout na palubku. I přes ten smích zareagoval a okamžitě začal na přítele gestikulovat, aby sjel na dalším výjezdu. Od té chvíle už jsem díky panice, která mne přemohla, neřekla ani slovo. Asi za 10 minut se mnou taxík zastavil u hotelu Atlantis, odkud už byly ony zmíněné vodní radovánky jen pár kroků. Za pár minut za námi dorazil i můj přítel. Dodnes nevím, jak se tam sám dostal, ale jedno vím určitě. Už nikdy zbrkle nenasednu do taxíku bez své kabelky. Ale jestli si myslíte, že tímhle naše dubajské lapálie skončily a na tobogánech už nás čekala jen pohoda, tak to vás musím hluboce vyvést z omylu. Takže nezapomeňte dát odběr, ať vám neuteče příští díl šroubovaných historek.